Já jsem do té doby to slovo nikdy neslyšel. No a najednou s tím všichni jako začali snadka, to nějaká blbost, ne? Přece treble to není. Kdyby jsme to nevyhráli, tak si myslím, že by byla taková hořkost, že jsme vlastně ten poslední titul nevyhráli. Mně se zdálo, že to rozhodnu a po, jestli se mi to zdálo správně. Myslím, že dneska jsme viděli fakt jako prime Tatran.